tebou se nebojím, kráčet dál údolím. S tebou výjdu jsem, s tebou chci žít tvůj sen. S tebou se nebojím, kráčet dál údolím. S tebou výjdu jsem, s tebou chci žít tvůj sen. I když se zdá, že tma vyhrává, je to jen kláma, vždyť slunce stává. Ty jsi mou nadějí, ty jsi pro mě vším, ty jsi jediný můj cíl. Ty jsi mou nadějí, jsi pro mě žít, jsi jediný můj cíl. S tebou ráno vstát, s tebou usínat, jen v tobě válu vzdát, v tobě se radovat. S tebou ráno vstát, s tebou usínat, jen v tobě chválu vzdát, v tobě se radovat. I když se zdá, že tma vyhrává, je to jen kláma, vždyť slunce vstává. Ty jsi jediný můj Důvodu mé srdce má.
Cokoliv, ať tenhle svět vypadá nějak, tak ty jsi pořád stejný, Pane. Tak ti jsem za to vděčná. Děkuji ti, že tě známe, že my máme tak krále a my jsme tví děti, my jsme děti toho krále. Moc ti za to děkuji. Amen. Přeji vám krásné nedělní dopoledne. Vítejte doma u svých obrazovek. V čase, kdy se bohužel opět nemůžeme scházet díky tvrdším a tvrdším koronavirovým opatřením a popravdě řečeno se těším, až celé toto období skončí a my jako církev se budeme moc spolu opět pravidelně scházet. Rád bych v dnešním poselství navázal na poslední kázání našeho pastora Pavla Vašáta, který hovořil na téma duchovního boje. Když se řekne duchovní boj, co vás jako první napadne? Myslím si, že mnozí z nás si představí horlivé modlitby, střednědobé či dlouhodobé půsty, jejíž cílem je být natolik duchovně silný, že Bůh si může použít člověka k tomu, aby vyháněl démony, aby bojoval s nejrůznějšími mocnostmi, či se stavěl proti vládcům temnoty. Myslím, že na tomto se shodne víceméně většinový křesťanský svět. Přesto chci říci, že duchovní boj je nejen toto, ale zahrnuje také ještě něco jiného. Duchovní boj se totiž neodehrává pouze, řekněme, v ponebeských oblastech, ale odehrává se také v našem každodenním životě. Určitě znáte ty momenty, kdy musíte bojovat sami se sebou, kdy bojujete se svými touhami, vášněmi, leností, různými kompromisy a hříchy. A nebo můžete bojovat o svoji vlastní víru. A myslím si, že je velice důležité si uvědomit, že i toto všechno, co jsem vyjmenoval, je forma duchovního boje. Myslím, že je potřeba zmínit, že tento duchovní boj se odehrává v prvé řadě v naší mysl. Naše mysl je totiž takové bitevní pole, kde bojujeme s různými myšlenkami, které nás napadají a tyto myšlenky nás často nabádají k nejrůznějším věcem. Asi to všichni znáte, někdy se v naší mysli zrodí velice podivné, zvláštní, někdy až hnusné myšlenky a my s nimi prostě musíme bojovat. A nikdy vítězíme, jindy prohráváme. Nicméně, i když některé boje prohráváme, neznamená to definitivní prohru, není všem dům konec. Já bych teď chtěl připomenout příběh apoštola Petra. Když Ježíš usednul se svými 12 učedníky ke stolu, kde byl připraven velikonoční beránek, tak jim během jídla řekl, že všichni, co tu s ním sedí, ho opustí. Načež jeden z učedníků,
jménem Petr nesouhlasil s tím, co Ježíš říkal, a začal se dušovat, že i kdyby všichni od Ježíše odpadli, tak on nikdy. Že je ochotný s ním jít do vězení a dokonce i zemřít. Ježíš mu na to odpověděl a vlastně i předpověděl, že dříve než kohout zakokrhá, tak Petr ho třikrát zapře. A to se také o pár hodin později stalo. Když byli učedníci s Ježíšem v zahradě Getsemane, tak najednou přišli vojáci, Ježíše zatkli a následně vyslýchali. Petr, který se zdržoval opodál, protože ho zajímalo, co se bude dít, tak najednou přišel do konfrontace, kdy jedna služka ho v minulosti vydávala s Ježíšem a řekla, já jsem viděla, že ty seš s ním. Ale Petr velice přesvědčivě tuto skutečnost popřel. Posléze ho osočila se stejným obviněním jiná žena a to taky popřel. A za chvíli byl označen další osobou, která ho viděla v blízkosti Ježíše, a dokonce Petr začal přísahat, že Ježíše vůbec nezná. No a v tom zakokrhal kohout a Petr si uvědomil, jaký je pokrytec, co provedl, a hořce se rozplakal. Položme si nyní důležitou otázku. Co se vlastně stalo, že Petr Ježíše zapřel? Vždyť před pár hodinami věřil a byl niterně přesvědčený, že Ježíše nikdy neopustí a že je ochotný s ním jít do vězení a dokonce i pro něj zemřít. Proč najednou změnil své přesvědčení? Vždyť před pár okamžiky je v zahradě Getsemane a když tam přijdou vojáci zatknout Ježíše, tak Petr vezme meč a usekne ucho jednomu z vojáků. A najednou ten stejný Petr, který byl před poměrně krátkou chvílí neohrožený, silný, statečný, tak prostě otočí o 180 stupňů a stává se z něj zbabělý, ustrašený, slabý člověk. Proč najednou takový obrat? Nevím, jestli se si při čtení tohoto příběhu všimli takové jedné důležité myšlenky, ale myslím si, že tato myšlenka dává tomuto příběhu takovou novou, hlubší perspektivu. Je zaznamenána v několika evangeliích. Například v Lukáši ve 22. kapitoli, verš 31, se dočítáme o právě takovém duchovním faktoru, který ovlivnil silně Petrovo rozhodování v tuto inkriminovanou dobu. Totiž Ježíš během velikonoční večeře varuje Petra, že Satan si vyžádal, aby mohl učedníky prosívat jako obilí, aby je mohl tříbit jako pšenici. Tento verš nám vlastně sděluje, že Satan požádal Boha, aby od něj dostal svolení. A je velice zajímavé, že ďábel toto svolení od samotného Boha dostal. A čeho, že se to svolení týkalo? Týkalo se tříbení učedníků, tak jako když se tříbí pšenice, tak jako když se prosívá obilí. Řekneme si něco více o tomto zemědělském úkonu, kterým Ježíš popisuje jednu z praktik samotného ďábla. V době Ježíšovo byly ze základními zemědělskými principy obeznámeni takřka všichni lidé. Pěstování plodin bylo takovou běžnou součástí každodenního života, tak jako my třeba dneska jezdíme autem. A když přeskočím tu sedbu a tu další péči o to, aby ty plodiny rostly, tak když vlastně obilí uzrálo, tak přišla řada na žeň. A tak se obilí pokosilo, to se usušilo ve snopech a následně bylo potřeba
to obilí vzít a oddělit zrna od takzvaných plev. Aby se ty zrna mohly uložit někam do nějakých pytlů a mohly být používány k dalším účelům. A vzhledem k tomu, že v těchto dobách zemědělci neměli k dispozici kombajny nebo nějaké jako sofistikované stroje, tak si prostě poradili jiným způsobem. A tak ty snopy obilí jako vzali z toho pole na takzvaný mlad a tam vzali cep, který to byly taky dva kusy dřeva, a začali do toho obilí mlátit. No a to vymlácené obilí vlastně způsobilo to, že ty plevy se oddělily od zrn. A toho, jakým způsobem se vlastně toho dál dosáhlo, bylo tak, že se vlastně vzalo takové velké síto a na to síto se hodilo to vymlácené obilí a takhle se s tím pohybovalo a ty zrna začaly skákat na tom sítě a to všechno ostatní propadlo tím sítem. A nebo to rozmlácené obilí bylo vlastně vyhazováno lopatou do vzduchu. No a to zrno, které bylo těžší, spadlo na zem a ty takové ty plevy okolo těch zrn, ty byly vlastně odvláty takovým průvanem pryč nebo větrem. A následně ty plevy byly spáleny. A když tento obraz převedu na Petrův život, tak Satan vlastně dostal svolení k tomu, aby Petr dostal, řekněme, pořádnou cepovou nakládačku a v zápětí byl Petrův život rozpohybován jako ty zrna na tom sítě ze strany na stranu. Ďábel vlastně dostal povolení k tomu, aby Petr dostal totálně namláceno a jeho život byl vystaven takovému větru, takovému průvanu, který vlastně ohrozil jeho jistotu přesvědčení a stabilitu osobního života. Mimochodem něco podobného se stalo i Jobovi, který prošel obrovskou tragédií ve svém životě. I když cílem Satana není, aby dobré zrno zůstalo a nečistoty byly odstraněny, spíše je to naopak, jeho cílem je, aby dobré nezůstalo a nahromadilo se to špatné, tak je zajímavé, že Bůh tyto věci dopouští právě proto, aby ty všechny plevy, nečistoty, byly ze života člověka odstraněny. Je pravdou, že to znamenalo, že byla ohrožena Petrova stabilita a jistota života. Je pravdou, že to způsobilo, že Petr v určitý okamžik svého života padl. Ale Bůh viděl dál a dopustil to s tím vědomím, že Petr má schopnost povstat a stát se tím, kým se má stát. A toto všechno byl duchovní boj, který se odehrával v Petrovi, kdy ďábel zaútočil na jeho mysl. A nevíme přesně, jakým způsobem tento duchovní boj, útok probíhal, ale z vlastní zkušenosti si dokážu představit, že přijdou do mé hlavy nebo do hlavy člověka vtíravé a silně emocionálně zabarvené myšlenky, které útočí na samotnou podstatu Petrovo osobnosti. Jsou to například myšlenky o tom, jak je důležité zachránit sám sebe a nepřiznávat se k Ježíšovi. Mohou to být myšlenky o tom, že Ježíš není tak mocný, jak jsem si myslel, není tak dobrý. Myšlenky o tom, proč jsem se vlastně rozhodl následovat Ježíše. Nebo myšlenky typu, komu jsem to vlastně uvěřil. Asi to znáte, často se jedná o dotěrné a pronikavé myšlenky, které útočí na podstatu přesvědčení a nahlodávají víru. A toto je velký duchovní boj, se kterým se všichni v životě potýkáme a budeme potýkat. Apoštol Pavel na sklonku svého života
píše Timoteovi, nebo respektive je to zaznamenáno v Timoteovi a píše to Timoteovi, ale i všem ostatním, 2. Timoteovi 4.7. Dobrý boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, svou víru jsem zachoval. A na jiném místě píše apoštol Pavel právě Timoteovi, je to 1. Timoteova 1.18, to ti kladu na srdce, synu Timoteji, ve shodě s prorockými slovy, která byla o tobě pronesena, a teď pozorně poslouchejme, aby s jimi pozbuzen bojoval dobrý boj a zachoval si víru i dobré svědomí, jímž někteří lidé pohrdli a tak ztroskotali ve víře. V obou citovaných verších je použito stejné slovní spojení. Dobrý boj. Víte, boj, to je popis toho, jak vypadá křesťanský život. Nevěřme tomu, že křesťanský život je snadný, pohodlný a bez problémů. Nevěřme tomu, že křesťanský život je pouze požehnání a to, že se nám bude skvěle dařit a Pán Bůh vyslyší všechny naše modlitby. Bůh ve skutečnosti nikde neslibuje, že křesťanský život bude jednoduchý. Pokud se nám daří, máme pohodlí a život není nějak hodně složitý, děkujeme Bohu. Ale není to samozřejmost. Někdy to je právě naopak. Život je složitý, nedaří se nám, možná jsme nemocní, některé věci nefungují, ale dokud žijeme v tomto světě a jsme v tomto těle, povedeme boj. Je to stejný boj, jaký vedl apoštol Petr, a je to stejný boj, k jakému pozbuzuje apoštol Pavel Timotea. Je to boj s vlastní tělesností, leností, pohodlností, hříchem. Je to boj v církvi, kdy máme různé představy o církvi a o lidech. Je to boj se světem i s ďáblem. Je to boj o zachování víry a dobrého svědomí. Když jsme uvěřili, ty i já, stali jsme se vojáky a byli jsme nasazeni do boje. Díky Bohu nejsme vždycky v první linii a máme mnoho příležitostí a času k tomu, abychom nabírali sílu, ale nikdy nesmíme zapomenout na to, že pořád vedeme boj o naši víru, o dobré svědomí, o naší duši a o duše ostatních lidí. A protože toto všechno Ježíš věděl, tak Petrovi řekl, ďábel si vyžádal, aby tě směl tříbit jako pšenici, ale já jsem se za tebe přimlouval, aby tvoje víra vydržela. A až se pak obrátíš, utvrzuj ve víře své bratry. Ježíš se modlil za Petra, za toho, kterého si povolal. Modlil se za něho, aby během nepříjemného tříbení jeho víra obstála a vydržela. A Ježíš se modlil za Petra i proto, aby jednoho dne, až Petr projde tím tříbením, mohl posilovat a upevňovat ostatní křesťany kolem sebe. To měla být jeho služba. Nevím, jak to máte vy, ale když mi někdo osobně řekne, hele, modlím se za tebe, tak ve mně to vyvolává pocit radosti, ale i zodpovědnosti současně. Radosti proto, že mi tento člověk říká, že o mě ví, že má o mě zájem a že mu stojím za to, aby si na mě vzpomněl a modlil se. A pocit zodpovědnosti proto, abych svou případnou nedůsledností, lehkovážností,
leností nebo něčím podobným nezmařil jeho modlitební úsilí. Když se za mě někdo modlí, tak mě to motivuje, pozbuzuje a činí silnějším a zodpovědnějším. A k tomu nás chci dnes vyzvat. Abychom se přimlouvali nejen za sebe, ale i jedni za druhé. Aby tvoje i moje víra vydržela a obstála i v těchto časech. Abychom mohli vést dobrý boj a zachovat si čisté svědomí před Bohem. Proto je třeba se přimlouvat jeden za druhého. Když budeme vést dobrý boj, zachováme vlastní víru a čisté svědomí a budeme moct upevňovat lidi okolo nás. A to nám přeji. Toho si přeji být účasten. Ať vás Bůh posilní k modlitbám, abyste obstáli v momentech, kdy je tříben váš život. Ať vás Bůh posilní k modlitbám za druhé, abychom se mohli vzájemně posilovat. Bůh vám žehnej v tomto období a přeji vám, aby vaše víra obstála, abyste měli čisté svědomí před Bohem. Nikdy nekončící milost brány srdcí otvírá. Nikdy nekončící milost odpouští a přijímá. Nikdy nekončící milost nezná strach a zklamání. Před ní padá každá touha po vlastním uznání. Nikdy nekončící milost brány srdcí otvírá. Nikdy nekončící milost odpouští a přijímá. Nikdy nekončící milost nezná strach a zklamání. Před ní padá každá touha po vlastním uznání. Dokud dýchám, uslyšíš mu. Nikdy nekončící milost srdci rytmus udává. Žiju pro ní a ona ve mně svůj domov má.
se spouští, jsi tu jen ty a já. Svá záchranná lána opouští, zbyla křehkost a tvá síla. Záchranná lana opouští, zbyla křehkost.